Samozřejmě nejvíc k narozeninám bych chtěla psa, protože žádný domácí zvířátko nemám. Kdybych měla vzít na narozeniny, tak bych si asi přála, abych měla několik měsíců prázdnin. Já bych si přál Xbox. Autíčko na dálkové ovládání. iPad? Foťák, který fotí podvodou. 200 milionů korun. K narozeninám bych si nejvíce přála stojan na plátna, různé temperky a barvy. Chtěl bych třeba, aby jsem měl vlastní pokoj někde jinde, protože tady už vlastně se většinou hádáme tamhle vedle sebe, když spíme, takže kdyby bylo dobrý, kdybyste probourali tam tu stěnu a že by se odstěhovali z toho druhého baráku a my bychom se tam to od nich nějak koupili prostě a tam byste mi udělali vlastní pokojík. Kdybych měl zítra narozky, tak bych si asi přál, abych nikdy hodně nemusel do školy. Závodníkem? Já bych chtěl být závodníkem. No, jako úplně nevím, ale když tak bych chtěla být silnou sportovkyní, nebo být prodavačkou. Pilotem. Já bych chtěl být kameramanem, protože rád natáčím. Chtěla bych být letuškou, ale nevím to ještě jistě. Cukrářskou. Já zpěvákem nebo veterinářem. Až budu velká, tak bych chtěla být velvyslankyně v Paříži. Učitelem. Já bych chtěl být učitelem. No to jsem ještě nepřemýšlela, ale asi právníkem. Chtěl bych být režisérem. Až budu velký, chci být grafikem. Až budu velká, chtěla bych být modní návrhářkou, modelkou, fotografkou a malířkou. Výborná, hodná, když mám nějaké problémy, pokaždé mi pomůže, je milá. Že je hodná. No, je hodná, pracovitá, no a někdy si i to rozlobí, když se prachu pereme. Máma je hodná a někdy přísná a ráda sportuje. Dobrá, hezká, citová a hodná. Moje maminka je hodná, taková usměvavá a mám jí moc ráda. Hodná, hezká. Jaká ještě? Milovaná. Mám jí rád. Moje maminka je hodná, Dál. hezká, má brýle, uši na ušice. Maminka je hodná, laskavá, někdy se sice hádáme, ale mám jí ráda. Brýlatá. Někdy hodná, někdy přísná, někdy správná, někdy nespravedlivá, někdy nadržuje mimo bratrovi, někdy mě, někdy Frantovi. Taková už ona prostě je. Všechno. S mámou je sranda a hodně mi pomáhá. Že je na mě hodná, že na mě nekřičí a že se pořád směje. To, že je vždycky, když přijde z práce pozdě večer, no tak nám vždycky něco přinese a je milá. Takže nám se mám nejradši, že dobře vaří a že mi dělá dobrý svačiny a že mi taky se vším pomůže. Mám nejradši na svojí mamince, že si s ní hraju. Na můj mamince mám ráda, že mě vždycky podpoří v tom, v čem si přeju. Třeba bych byla dobrá. Nejradši na svojí mamince mám, že je nejhodnější. Moje maminka je dobrá.